utkání mezi Brásovem a Brnem bylo zahájeno. Brásov se ujímá vedení 2-3. Vyklíčené bloky. Vyklíčené bloky na straně Brásova. Brněnského týmu. To bylo zadarmo. Pět. Pokažené podání 6-6, 7-6 pro Brno, pardon. To byla síť. Dobrý míč, dobrá smeč, být ze středu hřiště. Rychlý. 9-10. Dobré podání, brněnský tým si myslel, že to půjde do autu a ono to... Lehce jenom to lízlo brásovské bloky. 11-11. Krásný křížmo, smeč. V boji o třetí a čtvrté místo ještě set neskončil. Viděli jsme bod. Devatenáctý pro Bučovice. Ale připomínáme, že tam Tatran Poštarná vede 0 na sady. A zde probíhá první sada za stavu 13 na straně Brna a 16 na straně Brásova. Už 17. Musí hrát
a zahráli to, přehráli to brněnští. Ještě přes. Tentokrát je Braš Kopčí z výkloučení velký a 19-14 zvyšují. Na druhém kurtu je 25-25 stav. Dobrá smeč, 23. bod pro Brásovské. V zadním kurtu je to 26-26 ve druhé sadě. Vzadu je to 27-27. Tady má setball Drásov a taky hned první proměňuje. 25-17 a vede 1-0 ve finále na sady. Takže tam vyrovnávají Bočovice na 1-1.